Equal Pay Day. Tak paní Stašová, co pro vás znamená úspěch? Úspěch? Úspěch je zajímavá věc. Samozřejmě každý vidí ten úspěch v něčem jiném. Někdo má úspěch v rodině, že má třeba plnou rodinu, to je krásný. Někdo vidí úspěch, že hromadí peníze. A já musím říct, že, jak se říká, je to rubáš kapsy nemá. Já úspěch vidím v tom, že dělám to, co mě baví. Že mám pocit, že něco dělám pro sebe i pro druhý lidi. A že třeba když mě vystřelejí děti z hnízda, tak mě taky ještě něco zbyde. Když se rozvedu, tak mě ještě taky něco zbyde. A zbyde mě pocit, že tady tak nějak jako ten život jen tak neproflákám. Že něco udělám pro sebe, pro dobrý pocit. Proto, abych věděla, že tady na tom světě jsem tak nějak byla v něčem spokojená, platná. A speciálně třeba u mýho povolání je to tak, že třeba něco lidem odevzdávám. To je taky pro mě velký úspěch. Takže kdybych měla ženským říct, jděte do toho, dělejte hlavně to, co vás baví. To je strašně důležitý, protože vlastně to děláte pro sebe a děláte to i pro svý okolí z toho důvodu, že si vás potom budou vážit. Ono možná to, že člověk má takový nějaký úspěch, tak vlastně je to i trochu sexy. Oni ty mužský pak na nás koukají trošku jiným způsobem. Tak to je úspěch. Moc děkujeme.